Takže začátek bude nějaký stručný bod o tom, co nám netek rotování nabízí, co můžeme využít, jak to funguje. A potom bychom si tady naprogramovali nějakou bodu, která využije databázy. Tak. Na úvod asi, co to vlastně je rotování. Rotování je nějaký proces, při kterém dochází k překladu mezi URL adresou a nějakým vnějším požadavkem aplikace. Vlastně funguje to tak, že přijde nějaký požadavek od klienta, předá se to routování a routování z toho nějakým způsobem napaxuje a vyplivne z toho nějaký vnější požadavek, jaký se má zobrazit prezentor, jaký se má zobrazit view, případně jaký produkt, jaký parametry se mají předat. Důležitý je, že to je samostatná vrstva aplikace, takže to stojí někde před tím naším prezentrem a tuto vrstvu můžeme kdykoliv změnit, bez problémů. Když se ráno zbudíme s tím, že chceme jiný tvary adres, tak prostě už píšeme rotování a máme to. Tak. Protože je to samostatná vrstva aplikace, tak asi nejlepší, jak je možné to implementovat, tak je, že to je ve službě, což souvisí s těma kontejnerami, který tu měl Patrik s Filipem. A je to konkrétně služba router. Ta služba router, tak to může být jakákoliv přída, která bude implementovat Net Application iRoot interface a výchozí implementací je nějaká přída routlist, která bude obsahovat v sobě ty pravidla routovací. A jak jsem řekl, protože je to služba, tak tu službu LiGAF můžeme konfigurací změnit a změní se nám i ty tvary adres, který budete používat, který bude přijímat a který bude generovat. Ta routlist tak slouží jako sada pravidel, jak už název napovídá. A většinou se bude inicializovat bootstrap.php. Když budeme mít nějakou obsáhlejší aplikaci, tak samozřejmě se ta inicializace přesune jinam. Nějaká vlastní přída, aby to bylo kousek víc oddělení, aby to nestrašilo v tom bootstrapu. Přidávání route do toho routlistu tak je stejný jako přidávání prvku do pole. Prostě stačí uvést prázdný hranatý závorky, přidat tam routu a přidá se nakonec seznamu. Taková jedna vychytávka, protože to může být jakákoliv routa, která implementuje jakýkoliv objekt, který implementuje to rozhraní iRoot, tak tam můžeme přidávat i další routlisty. Takže když máme nějaký modul, tak místo toho, aby ten modul přidával nový routy přímo do toho našeho globálního seznamu route, tak tam můžeme vytvořit nový seznam route a ten tam množit. A takhle to můžeme rekurzivně vytvářet strom, pomocí kterého se bude routovat. Když budeme takhle vytvářet ten strom, tak je možný ještě v konstruktoru zadat, k jakému modulu ty routy budou náležet a tím přišlečíme trošku psaní při vytváření těch nových route. Když v konstruktoru specifikujeme název toho modulu, tak potom se zdědí do všech route, který bude ten routelist obsahovat a bude se tam automaticky přikládat, bez toho, aby jsme se museli o něj starat v parametrech té routy. Tak, při hledání routy, tak to hledá sekvenčně postupně od zhora dolů. Ty routy, které byly předané nakonec, tak se vyhodnotí až na konci. A tím pádem to znamená, že nám záleží na pořadí. Ty routy, které jsou víc obecní, tak by měly přijít nakonec. Ty routy, které jsou takový jako specifický poměrně pro ty naše dané požadavky, tak by měly být na začátku, aby se nevytvářely adresy podle těch obecných route. A k tomu, aby jsme to mohli nějakým způsobem odladit, která routa se vlastně používá, tak můžeme použít routing debugger a ten budu potom ukazovat. Takže, přijde route. To je vlastně ta výchozí implementace té jedné routy, toho jednoho pravidla v nete, tak tý se zadává nějaká maska, tý adresy, a potom nějaký parametry. Ty parametry můžou to být výchozí parametry, případně se tam můžou zadávat nějaký filtrační callbacky, to potom ukážu později. Ale důležité je, že aby tohle správně fungovalo, tak musíme mít na servu nějakou podporu pro mod rewrite nebo nějakou alternativu. V Nginxu můžeme použít Tri-Files, nebo ten rewrite, co tam je, ale to se nedoporučuje, protože je to pomalý, zdržuje to, když nám vlastně stačí jenom si jakýkoliv požadavek tam přesměrovat to na index, anebo nějaký URL rewrite v případě JSK.
Teď stručně nějaký ty charakteristiky té masky. Buď to můžeme udělat tu masku relativně k dokumentu tu aplikace, tím, že tam neuvedeme na začátku nic, nebo relativně k dokumentu tu serveru, tím, že to prefixujeme jedním lomítkem, anebo úplně absolutní adresu s tím, že to prefixujeme dvěma lomítkama a uvedeme tam část celého hostnameu. Tím, že tam uvedeme část hostnameu, tak můžeme vlastně vytvářet routy nebo moduly na základě adresy. V té adrese, v té části hostnameu může být jakýkoliv parametr, který může být za tím lomítkem v té cestě na tom serveru. Takže můžeme poměrně flexibilně vytvářet takhle aplikace. Hodí se to například na administraci. Tak, parametry ve špičatých závorkách potom se podle názvu mapují do parametrů view, podle toho, jaký parametry jsou uvedený v tom presentru, v té metodě render default, případně action, a ty signatury by měly být stejný. To render default a action default by měl mít stejný předpis, jako měly navzájem mít stejný předpis, aby tam nedošlo k nějakému záměně. Tak, parametry můžou mít validační výraz, co tomu odpovídá, s tím, že se od názvu parametru oddělí mezerou a zadá se tam klasický regulární výraz. S tím, že ten regulární výraz se kontroluje při překladu v obou směrech. Takže nemůže se stát, že si vygenerujeme adresu na něco, co nám potom ta routa nevezme. Další pěkná vychytávka je nepovinný části adresy. Když něco uzavřeme do hranatých závorek, tak potom ta část adresy bude nepovinná a bude se tam generovat pouze v případě, že to bude nutný. Pokud tam dáme nějaký statický řetězec, třeba to .html, jak tam uvedený, tak se při generování adresy tato část vynechá a nebude se s ní počítat. Snaží se najít co nejkratší URL a právě toho dosáhne tím vynecháním těch částí, které nejsou nutné. Foo parametry, tak to je spíš taková drobnost, slouží k tomu, aby do té adresy šel dát nějaký regulární výraz a funguje to podobně jako nějaký statický řetězce v těch složených závorkách. Pokud je to možný, což je tady v tomto případě vždycky, tak se vynechají. V dokumentaci je uvedený, že je možný nějakým způsobem specifikovat řetězec, kterým se to nahradí, ale co jsem koukal, tak to je implementovaný není. Takže není možný zadat řetězec, kterým se to nahradí v případě, že se bude generovat ta adresa. Tak, výchozí hodnoty parametrů, tak to můžeme zadat několika způsoby. Buď to přímo v té masce, že uvedeme název parametru rovná se a tu hodnotu, s tím, že pokud parametr bude nabývat té výchozí hodnoty, tak se tam nemusí v adrese objevit, protože je zbytečný a zase to naplní tu snahu generovat co nejkratší adresu a ten parametr se vynechá. Nebo to můžeme přidat jako druhý parametr konstruktoru, buď to jako řetězec, nějaká dvojice, presenter view, a nebo pole parametrů. Tak. Pokud budeme používat to pole, tak nám to poskytuje ještě další možnost, a to použít transformace. Transformace tak je nějaký callback, který se tam navěsí a použije se při překladu adresy na ten vnější požadavek aplikace, a nebo zpětně ten filter out se používá při překladu z vnějšího požadavku aplikace na tu adresu. V podstatě je to jenom funkce, která přijímá string, vrací string a provede s tím nějaký transformace, co je to čupa, třeba koukne do databáze a tak podobně. Tohle je zrovna část, kterou si potom, hned teďkon, ještě po jednom slajdu ukážeme, napíšeme si nějaký databázový router. Ještě další věc, která je možná, tak použít překladovou tabulku, a to je prostě jenom dvojice, asociativní pole, klíč, hodnota, jak se to bude překládat. Čeká se to zase v obou směrech, takže tohle nám počeští název prezentu v adrese, ten příklad, co tam je uvedený. Tak, a teď já si ukradnu židli a něco si naprogramujeme. Tak, máme tady nějakou jednoduchou aplikaci.
podobnou ukázku. Omlouvám se, že to není moc vidět, trošku to zvětším, ale čuva ta adresa, vzadu to asi nepřečtete. Tak, jednoduchá aplikace, pár stránek, meníčko, nic světoborního. Ale když se na to podíváme, tak tady v té adrese je nějaká adresa page:default:1, což není úplně asi to, co bychom chtěli v dnešní době chytrých vyhledávačů a všeho možného mít v adrese. Chceme tam mít něco hezkého, co si jak snadno zapamatuje ten uživatel, tak něco, co nám pěkně vystihne strukturu toho webu a co bude hezký indexovat vyhledávač. Takže si to přepíšeme. Podíváme se do toho bootstrapu na definici route a vytvoříme si tady jednu novou routu, která bude právě obsluhovat ty stránky. Ty stránky, tak ze jejich zobrazování zajišťuje page presenter. Je to jednoduchý presenter s jednou jedinou metodou, která prostě natáhne z databáze tu jednu stránku s jedným IDčkem, předá to šabloně, kde se to vykreslí. Všimněte si použití toho kontextu, to navazuje na přednášku od Patrika Filipa. Z toho kontextu se vytahává nějaká faktory takzvaná, která vytváří ten objekt, pomocí kterého budeme dotazovat do té databáze. Je definovaný v config.neon a je tu uvedený jenom pages a zavolá se nad službou databáze, se zavolá metoda table, který se přidá jeden řetězec pages, jakože chceme zobrazit, no, že chceme pracovat s tabulkou pages, což je vlastně ta tabulka s těma našima stránkama v té databázi. Tak. Přidáme teda jednu novou routu. Container. Tak a jako masku uvedeme stránka lomeno ID. Tak nemůžeme tam hodit to IDčko rovnou, protože jinak by vlastně nete nevědělo, jestli tam má hledat tu druhou routu, ten presenter, nebo jestli použít to IDčko, co vlastně ta adresa znamená a moc by se s ním neporadilo. Tak a výchozí hodnoty presenter je ten náš page presenter. A budeme zobrazovat view default. Takže action. Tak, teď když si to uložíme a provedeme refresh, tak už se používá ta nová routa. Nete zjistilo, že ta adresa, kterou jsme přistupovali, tak ta sice vyhovuje, ale předtím ještě se nachází jedna routa, kterou je možný použít po ten page presenter, po ten view default. Takže ji použilo a provedlo automatické přesměrování. To se bude hodit při indexaci vyhledávačima, když budeme měnit adresy, tak pořád bude fungovat ta stará, ale potom proběhne přesměrování na tu novou a měl by se nám zreplikovat page rank. Tak a teďkon ještě chceme tam použít nějakou tu hezkou adresu, cool URI. Takže na parametr ID navěsíme nějaký callbacky, který nám provedou ten samotný překlad. Takže filter in. Ten zajišťuje překlad toho parametru z toho, co dostaneme v adrese na ten vnitřní požadavek prezentu.
Takže tady bude nějaká funkce, která bude přijímat string, respektive to bude ještě kromě toho používat kontejner, aby se mohla dotázat do datapáze. A teď ta samotná logika překladu. Musíme se podívat do databáze a zjistit IDčko stránky s tou zadanou adresou. Ale ještě předtím, aby nám fungovaly staré adresy, tak by bylo fajn podívat se, jestli náhodou to IDčko, který máme předaný, tak jestli to není číslo. Takže pokud se tam zadá rovnou to číslo, tak do té databáze vůbec nemusíme koukat, jenom vrátíme. Tak, v opačném případě si musíme natáhnout model těch stránek, takže container create_pages. A uložíme si to do nějaký proměnný pages. Bohužel ide tomhle zápisu moc nerozumí, takže musíme specifikovat typ. Nebo já aspoň specifikuji, aby se to líp psalo po jedno oko. Tak a teďkon stačí jenom vyhledat databázi stránku, která bude mít nějaký ten parametr URI nastavený na to naše IDčko, což bude ta hezká adresa. No a to nám stačí jenom vybrat a získat IDčko. Tak, v tenhle moment už by to bylo schopné přijmout tu hezkou adresu. Ale problém je v tom, že jak se to snaží potom ověřit, jestli nejde najít nějakou kratší loptu, tak by to vygeneroval odkaz a v tom odkazu by to muselo použít to IDčko, takže by nás to přesměrovalo zase zpátky na tu variantu, kde bylo jenom to IDčko. Takže ještě musíme vytvořit další filtr out. Což bude zase další callback. Zase dostane IDčko, bude používat kontejner. A bude se chovat podobně. Nejdřív zase opačná podmínka. Pokud to, co jsme dostali, není číslo, tak musíme provést, nemusíme provést ten dotaz do databáze a stačí vrátit IDčko. V opačném případě si musíme najít databázi záznam o stránce s tím zadaným IDčkem. Nám stačí jenom return z pages získáme pomocí metody get, která přijímá hodnotu primárního klíče, získáme objekt stránky a vrátíme jeho URI. Uložíme a teď v tenhle moment, když to refreshnu, tak už se nám tady v té adrese ukázala ta hezká adresa. Zase automaticky to z toho IDčka skočilo
na variantu s tím array, s tím stringem, protože ten při generování ty adresy z hroty vypadla adresa z array, kouklo se to do databáze a automaticky to přesměrovalo. Tak, říkal jsem, že ukážu in debugger, který je tady v tom vývojovém panelu a ukazuje nám ty routy. První routa index.php, ta je jednosměrná, tak to očividně nevyhovuje. Ta druhá už vyhovuje. Začíná to na stránka, lomeno ID, a to je přesně ten tvar, který máme v adrese, máme stránka, lomeno program. Takže se použila a vygenerovalo to pomocí toho odkaz. No, respektive ta se použila pro ten překlad. A ještě tomu vyhovuje ta poslední routa, ta nejobecnější, ale ta první, vyhrává ta první v pořadí, takže se použila ta první. Když by se použila ta poslední, tak by to ukazovalo na presenter stránka a na view program, což je špatně. To můžeme zkusit ostatně, když tu routu přesuneme před tu nově vytvořenou. Tak to nebude fungovat, protože nám to zahlásí neexistující prezentra. Ladinka. Zlá, ošklivá, ale přesto tolik užitečná. Tak. Pokud bychom se chtěli zbavit toho prefixu stránka, aby nám k tomu nedocházelo, tak musíme malinko upravit router. Musíme si napsat vlastní routu, která bude ověřovat ještě předtím, než se vlastně zjistí, že ta routa vyhovuje, tak ověří, jestli ta stránka v databázi neexistuje. Tak. To můžeme dělat poměrně jednoduše, že si vytvoříme feedu. Model, to je jedno. Která už bude posužovat existující feedu route z nete. To je asi nejjednodušší možný způsob, jak jednoduše vytvářet routy. S tím, že použijeme už ten systém, který nete v sobě má, jenom před něj dáme nějakou vlastní logiku. Tak, ve funkci match, která se vlastně stará o překladský URL adresy na ten vnitřní požadavek, zavoláme metodu match z hodniče. Potom se podíváme do databáze, ale máme malinko problém s tím, že musíme tu databázi mít k dispozici. Takže použijeme dependency injection, trošku, jestli tam použijeme podobný systém, jako byl prezentovaný v prezentru, a vytvoříme si tam nějakou property context. A protože jsem teď líný, nechce se mi s tím psát, tak použiju ten property injection, který byl zmiňovaný, protože se nenašlo využití. Takže jedno z využití je, když jste lidí, nechce se nás s tím psát. Zrovna píšete jednou rukou, protože druhý držíte mikrofon nebo něco podobného.
specifikujeme typ na system container, aby nám to hezky doplňovalo. A zase si vytvoříme instanci té tabulky z databáze. Z kontextu zavolám create pages. Super, díky moc. Takže zavoláme create pages a zkusíme, jestli existuje stránka databáze. Takže pages. No, ještě předtím ověříme, jestli ten parametr který vrátila metoda match, zase jestli je to IDčko, nějaký číslo. Pokud jo, tak provedeme ten dotaz na databázi. Takže page bude pages, teda pardon, pokud není číslo, jsem se tím trošku zamotal, tak provedeme dotaz do databázy. Takže pages ve URI odpovídá tomu zadanému ajdíčku. Tak. A nahradíme parametr ze současného requestu. Parameters ID bude ID tý právě získaný stránky. Ale můžeme provést kontrolu, jestli se něco vrátilo. Takže pokud page bude 0, tak v databázi se nic nenašlo, můžeme taky vrátit 0. Známka, že routa neprojde a nebude se nic hledat. No a na konci by mělo se stačit vrátit ten point, když budeme to aplikace, ten objekt, který bude ta application request. Tak. Teď, pokud se nepletu, tak už by bylo možný tu routu použít. Page root, nastavíme ji ten kontejner, a přidáme ji do toho routeru. Tak, teď prosíme to, co jí dělali, aby jsme mohli odstranit ten prefix stránka. Tak, teď, jestli jsem někde neměl nějaký blivý překlep, tak už to bude fungovat bez toho. A v momentě, kdyby jsme tam zadali nějakou routu, která neexistuje, nějakou hloupost, tak nám to hodí notis. Jo, protože jsme tam nechali ten filtr. Ten filtr už tam samozřejmě není pušovat. Tak, teď nám to hlásí, že to nemůže najít nějaký ten prezentr toho nesmyslu, co jsme tam napsali, protože už to naší routu nepoužívá, používá tu obecnou na konci. Tak.
trošku vyplnění mikrofonu. Asi takhle je možný jednoduše psát nějaký routy založený na databázi. Určitě to není nejefektivnější způsob, jak tohle to dělat. To je vlastně na vygenerování každého odkazu, potřebujeme provést dotaz a to rozhodně není dobře. Takže když bychom psali něco složitějšího, nějaký větší web, kde bude hodně odkazů, tak určitě je výhodnější si ty stránky, který v tom systému máme, si natáhnout do nějakého pole, do nějaké kešky a v tom teprve hledávat. Při generování odkazů by to zdržovalo, protože při každém generování odkazu z NT se právě pohledávají routy, aby se mohl vygenerovat ten odkaz. Tak. Další možnost routování tak je simple router, která asi nemá smysl nějak moc zbytečně rozebírat. Prostě se používají parametry z GET, jako kdyby jsme nějaký mod rewrite nebo něco podobného neměli. A ten princip, jak jsem o něm mluvil, jak nás to hezky přesně vávalo na ty nové adresy, tak to se říká kanonizace. A právě po zavolání prezentu se zkusí vygenerovat odkaz na aktuální požadavek a jestli se adresy lišej, tak to přesměruje na tu novou adresu. Tímhle se docílí toho, že nás to bude nutně přesměrovávat na ty správné adresy, které chceme. Tedy na tu nejkratší možnou z první routy, která je možná. Takže ten náš objekt sice bude dostupný pod víc adresama pro všechny ty routy, co v tom systému máme, ale fungovat jako prakticky funkční bude jenom ta jedna, protože nás to vždy jakýkoliv jiný přesměruje. Tak, to je asi všechno ode mě. Máte někdo nějaký dotazy? Až přijedu domů, tak ho hodím na net, i tu přednášku, najdi si mě tak na Twitteru, Jan Smitka nebo Panda na Fogu. Dá se řešit nějak ten router dynamicky, pro víc prezentů najednou? Pro víc prezentů najednou? Určitě dá, když si v databázi budeš udržovat, co je to za typ objektu a budeš mít jednu společnou tabulku s těma adresama, tak můžeš změnit i ten prezentr. Já to takhle používám v systému, kde mám jednu tabulku, která má určitě strukturu webu, mám to nějaký hierarchický routování, vždycky to najde tu adresu, kterou jsem zadal v té databázi a podle toho to vytvoří ten prezentr, případně ještě action, to změní. Takže stejným způsobem, jako jsem měnil to IDčko, tak změníte ten prezentr, je to normální parametr. Funguje, jo, protože rok zpátky asi ten prezentr nešel, tak první, aspoň to teda. Možná to bylo tím, že ten objekt, no ty parametry tak byly nějaký ten array object nebo něco takového, který byl freezable, on se zbrazil a k tomu, aby se mohl vytvořit novej, tak bylo potřeba ho naklonovat. Takže možná to bude tím. Ale funguje to od začátku v tom NT zhruba takhle. Akorát občas se tam musí použít takové kličky. Teď je to normální pole, takže funguje.